hide you. You alone and give it the remedy to set you free. Some boy just want to hide you. Hotel National, dressed up very chic. One room to decorate, dancing to the Cuban beat. Mám z toho dneska dobrý pocity. Budeme hrát jenom hodinu, takže ukážeme ty nejlepší písničky. Čus, Ani co ty? Plně prostě... Začneme Green Day, pak bude Zombie. Přijeli takový velikánský fan. Prostě, že my jsme Backspace. Jak ty to máš? Víš, vidí. Je 18:55 a Nikola tu stále není. Měla to být 6. Zkusíme Hanču. Je 19:10, přijela Nikola, ale Lucie stále chybí. Co dělá kapela Backspace? Čeká na Luci! Čeká na Luci! Martine, co se ti stalo? Ty vole, už to začne. Máš trému? Jak svině, vole. Je to tvůj první koncert? Ne, asi tak 60. vole. Ne, já tam nechci. Nechte mě bejt. Já taky nejdu. Jdi pryč. My nechceme hrát, já se bojím. Jo.
Geniál. Co byste chtěli zkázat fanoušku? Přijďte, choďte, milujte nás. Jo, postaňte se, my vás budeme taky milovat. Koukněte se na www.backspace.ic.cz. Martina, jak se ti hrálo dneska? To úplně v pohodě, žádný stres, šlo to bez problémů.